Já jsem radost. Vůbec, a to je na tom to zajímavý. Je takový trošku adrenalin. Jaký byl pro ně nejzajímavější host a proč? Trému ne, ale je to takový jako lehký napětí, jaký to budou otázky, jaký to bude. Takže, ale ne snad stres, ale jaký očekávání. Hezký. Já vám moc děkuji. Děkuji.